Já bych ale zapomněl ty hole. Já si myslím, že my bychom si skvěle pakecali. Jo? Mm. A já bych pak řekl, kde jsou ty hole, ty vole? A nebo by někdo... To byste měla si padnice padáka, no. Hele, a vy máte tam časový limit, do kdy to musíte odehrát. Přesně tak. Jo, jaký? No na těch 18 jemek máme, dejme tomu 4,5 hodiny. A na každou... 4,5 hodiny, 18 jamek, to mám hned, ale... Ping, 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 a jdeme. A jo. Na každou tu ránu mám nějakých, já nevím, podle toho, kolikátý hrajete. Když hrajete první, máte 40 vteřin, když hrajete druhý, máte 30 vteřin. To takhle se to... A občas, když jste prostě pomalej, tak přijde rozhodčí a jste na stopkách. A měří vám to, jak dlouho to trvá, než no, a když jste pomalej, tak máte jednu trestnou ránu, potom dvě a... Potom jste diskvalifikovaný. No a dobře, a kolik tak v průměru se... Takže bych vám radila, hrajte rychle. Ale hele, já se o tom už nechystám, už jsem na golf rezignoval. A jak, kolik se najde tak kilometrů? Na kolik se nachodí tak kilometrů za jeden závod? Tak zhruba tak 10 kilometrů. 10. Ale záleží kam... Za ty 4 hodiny? No, záleží jako kam hrajete vlastně. Tam se taky kam jdete, ne? No, když hrajete zprava doleva, tak samozřejmě nachodíte víc, než když hrajete pořád rovně. No a teďko každý ten turnaj je jinde, takže tam je jiný počasí taky, že jo? Co když leje? Tak se hraje. Hraje. Šebouřka? Tak se nehraje. To se nehraje. Kvůli holím? Kvůli tomu, že jste jak hromosvod vlastně no. Potom. Čili to se to přeruší a počká se, až to přejde. A v dešti se hraje? V dešti se hraje. A co když ty, se hraje. Ty, co začali, měli hezky a mě bude pršet? No, to je prostě blbý, no. No to je debilní, jako. No ona vlastně hrajete 4 kola. A první dvě ty kola hrajete jednou ráno a druhý den jdete odpoledne, abyste vlastně jako prohodil. Měl šanci to mít. No, ale jakdy je to. Někdy prostě chytnete špatný počasí a někdy dobrý. A nejvíc těch turnajů je po Spojených státech? Teďka bude nejvíc. A tak tam to má asi jiný grády, že jo? Tam chodí hodně diváků, ne? Hodně diváků. Jo. Má to tam hezkou atmosféru. A oni vám fandějí? Jako, vás neznají tak dobře, ne? Neznají. My tam tak jako fandí všem. Jo. No. Většinou, když jste tak jako dobře naladěný a máte takovou jako dobrou energii, tak oni to cítějí a potom vám i fanděj. Jo. No a teďko, vy když tam jste, tak jdete z turnaje do turnaje, že jo? To znamená, tak si to naplánujete. A kde bydlíte? V hotelích? To záleží. Někdy hotel, někdy Airbnb a někdy třeba i u nějakých přátel nebo kamarádů. No a kdo tam s váma je? Tak tenhle, ten, co tahá ty hole, to je váš člověk? Ano. Jo? Mhm. Většinou jsme tam takhle ve dvou. No, já myslím, že vám ho dodá třeba to. Ne, to je jako ne, můj to člověk, je... který se mnou teďka už jezdí zhruba rok. Aha, no a tak tam je potřeba něco speciálního, aby uměl. Že byste si najela někoho na místě rovnou. Jo, to taky samozřejmě jde. Jde, To dělají hráčky některý. No, tak to je, no a pak je někdo, kdo vás trénuje, nebo jo, dává vám rady, nebo... Mám trenéra jo. Tady v České republice. A on vás trénuje jak dlouho? Tady ten trenér teďka 2 roky, jo. Zhruba předtím, ale jako pořád máte trenéra, protože vy pořád co jako asi zlepšovat a hlídat a ladit. A... No a tak vy jste se teď výrazně zlepšila, když se takhle dobře dopadla, ne? Já tak jako postupně. No, já no, vím, no tak to těch, už tady jste byla. Kolik mi tady bylo? 10, tak já tak jako no. Jedu po takových malých kručkách. Já vždycky, když jsem jako na to vnitřně připravená, tak vlastně potom udělám zase ten krok a vlastně se zlepšu. Takže jo. Já jsem taková hrozně netrpělivá, chtěla bych to všechno hned. Já taky, no. A, proto golf nedělám. A tak ten golf mě tak nějak jako učí té trpělivosti. Mm. No tam právě je to blbý, že když to člověk jako úspěchá, tak to může být na tom výsledku výrazně znát, jo. Tak zase na to máte ten určitý čas, jo, takže. Nechce. Že by šel s váma, zároveň byste mohli probrat všechno, co je potřeba. Ale jednou make a deal vlastně, jo. To byla taková sranda. No a tenhle ten, co vám to dělá, tak je tam něco důležitého, co musí splňovat, abyste jako s ním byla spokojená, nebo co no, tam? No takový dobrý bavič. Musí to být dobrý bavič, jo. Tak to by možná byla pro některý baviče šance potom, ale na druhou stranu on tam musí dost chodit, že jo? Jo, ale jako umět poradit, umět jako vycítit tu situaci. Ale on by mohl jet za váma tím elektrickým vozíkem, ne? To se právě nemůže při těch turnajích. Nemůže? Není možno. Není možno. No a teď, když začnete hrát, a když by se vám dařilo a držela jste se, co je takový váš teďko ideál?
pro tu sezonu, co bude? Myslíte jako umístění? Hmm. Kromě prvního místa samozřejmě. Myslím, to nejhorší, který byste přijala jako dobrý. Já bych si přála být teďka tak vlastně na té LPG do nějakého 50. místa. To jste do 50. To byl taky jako můj, takový můj jako sen splněný, ale uvidíme, jak to bude. To já myslím, že budete vejš. Jakože je líp? Hmm? Nebo že budu nad 50? Vejš. No nad myslíte, 50 že budu jako pod 50? Jedničce, dobře, děkuju. Ne pod 50. Nad 50. Já tomu taky věřím, no. To povede. A co, tak tam jsou soupeřky, ty znáte? Ano, většinu z nich znám. No, a tak víte, v čem jsou dobrý nebo tak? Tak ale u toho golfu já si to nemůžu představit, že bych si řekl, budu to trefovat líp než holky, jako? No, ne, tak prostě každý týden je to trošku tak jako jiný. Podle toho, jak se cítíte. A když, anebo jihozápad. Jo, někam do tepla, jako. No. Jo. Východ nepotřebuji, to jsem tu měl 35 let. Cože? Kamarád lítáte? Kamarád lítá? No. To bych nerad říkal. Ne. Ale rád do tepla, no. A když jako letíte třeba do Austrálie, tak vlastně letíte jako do Austrálie druhou neletím, stranou. A neplánuju takhle to ze západu, ani, jako. Ne, do Austrálie to je jako strašná dálka. To opravdu je hrozné. Já zase nemám to tak... To je hezky, tam je teplo. No ne, ale podívejte, v létě nikam nejezdím, protože je teplo tady. Mm. A byla by škoda o něj tady přijít. Nevíte, kdy bude. A... To teď asi už navždy. No a druhá věc je, když pak mám tu krátkou dovolenou v zimě, no, tak nepojedu do Austrálie. To bych jenom doletěl, řekl nazdar, a bych letěl spát. To máte tak málo volno, jo? No má. Ne, že byste tam třeba letěl na 3 týdny. Tohle je můj golf, no, ale... A vy to vlastně máte každý týden, takhle no, to natáčí. No, každý týden, já mám turnaj každý týden. A vy máte teda volno v létě? Mám ho volno v létě, jo, no. Jo, takže... Hele, a máte nějaký... Vás zaujalo, že mám volno v létě? Máte nějaký recept, jak přežít ty dlouhý lety? No já právě většinou jako nespím v těch letadlech, nebo ne. Aspoň se snažím. No tak já taky ne, když s tím blbne, tak já na to dohlížím. No to já taky moc nemusím, upřímně, no, když s tím blbne. No, no. A on za to moc nemůže. Já vím, že ne, no ale proč máme kvůli tomu, že on je nepozorný, že jo? Já jsem vždycky připravený tam letět a vzít to za něj. Ale... To jste odvážnej teda. Jsem, no. Tak to doufám, že s váma nikdy nepoletím. Ono je to hranice odvahy a blbosti, víte, taková. Tak vy řekněte, až poletíte, já poletím někam jinam. No, já si taky často rád prohlídnu toho pilota. No, ono už je pozdě, že jo, často. Ne, ale tak ty lety, to je zátěž, takže tak vy jste ale mladá, tak se z toho rychle zregenerujete. No já většinou jako se snažím nespat a potom vždycky tu první noc pro mě je důležitý spát. Jako celou noc. No. Aha. A potom už... A vždycky hlavně, když třeba člověk jako přiletí někdy dopoledne, tak umět jako vydržet, až prvě třeba den nespí, že jo? Nebo dva. Tak... No a jakou máte dobu na to, abyste se připravila na ten no, závod? No většinou třeba teďka, jak jsem letěla do té Austrálie, tak má člověk třeba 3 dny. 3 dny? 3-4 dny. To není moc. Není moc, no. No a pak to odehrajete a zase letět zpátky. Ale jinak žádný opak. No ale já teďka budu v Americe, takže můžete lítat na západ. Ano, teď můžu jít na západ. A vy tam budete teď bydlet vlastně celý to období, abyste nemusela cestovat teda, nebo budete lítat po Spojených státech, to stačí, že jo? To jsou taky slušný štreky. No a toho vozíčkáře, co tam jezdí s tím, toho tam máte už? Ten tam s tím nejezdí, ale bude za mnou lítat, tak nějak. Může lítat odsud? Asi zatím úplně nevíme, ale a maséra někoho takového máte? Svýho? Ne. Svýho? No, my tam vlastně máme jakoby masér i fyzioterapeut v rámci té tour, takže tam můžu vždycky jakoby využít. Využít tu službu? Ale Martin. Jako svýho soukromí? Martin je fyzio. On je fyzio. No, tak to je jako u nás doma. Ne? Já jsem taky fyzio. Ale nedobrovolný. Já to mám jako službu. No. No jo, tak to víte, my tohle Češi tady nemáme vůbec. Ne? No takhle, my jsme to měli s Němcema a pak to skončilo, že? No, ale vy si někde jste si posteskla, že hrajete sami takový negativní role. Mě teraz povedali, že můžem hovorit iba o skleněném pokoji. Tady? Ano, tak takže. Tak zkuste něco vyprávět o skleněném pokoji.
Nie. Nie je negatívne, ale... A myslíte, ale... že tam je tá pozitívna, tá role? Nie. Není. No tak vidíte, že jsem měl pravdu. Ale je to láska. Já vím, ale já mám pochopení pro negativní role, já to neberu, jakože toto ale se nějak očerňuje. Nie negativné, ale také zvláštne, viete, lebo som bola v tom filme O tele a duši autistka. No. S Aspergerovým syndromom. To je takový dosť brutální film. Brutální? Hmm. Viděli jste to? No kus jsem ho viděl, to je na jatkách a jak vidím mrtvý zvířata, jsem citlivý, jak jsem to neviděl. A vypli jste to? Vypli se nedá říct, ale zastavil. Aha, zastavil. Budem mať také slova, čo nebudete rozumieť, ale bo mám po maďarsky hovoriť. Proč? Toto no, bude muset titulkovať. Viete čo, ja tu mám jedného kamaráta, on vie po česky, po maďarsky, aj po slovensky, takže keď budem chceť pomôcť, tak... Takhle, že môže tlumočiť z maďarštiny. No, a proč dovolíte mi to? Ale proč? Akože proč? Ale proč? Iba tak. Jako chcete se předvádět. Aby to bylo lehčí komunikovat, víte, keď... Teď mluvíte krásně slovensky, já myslím, že mluvíte slovensky líp než maďarsky. To si myslíte. No, ale vy mluvíte výborně slovensky, tak proč bychom to tady překládali? Ďakujem. Viete, problém je, že keď nie som na Slovensku a dlho nerozprávam po slovensky, tak niekedy mám taký problém, že Ježiš, čo je to okno? A to ja mám z češtinu a nikam nejezdím. Já občas mám výpadek úplný a nenapadají mě základní slova, třeba houska nebo tak. Aha. No a to se tak děje, ale... Tak si budeme rozumět. Vždyť si rozumíme. Aha, výborně. Super. A zase na druhou stranu, tak jsou některé slovíčka slovenský, které jsou takový vzdálené, jinak ta slovenština, to je tak podobný, že to nejde. A česky nerozumět nebo slovensky, to myslím děti můžou a dospělej už musí rozumět, ne? Ano, lebo... Vždycky jsme pozerali české filmy, takže proto rozumím, no, doufám. Ale já myslím, že to není jenom proto. Je to podobný ta řeč. Podobný, bo ano, no, podobná řeč, ale... Maďarština ne. Nie, stretla jsem se s Čechmi, kteří mi nerozumeli. Ne, to není Slovenčí. Tou řečí. Aha, nechceli mi rozumět. Ne, to ne, tak jsou dvě proč? Možnosti. Buď jsou to rasisti nebo blbové. Aha. Ale jako to tak je, a na Slovensku tak, já jsem taky zažil, že mě řekl, když jsem řekl řízek, řekl, že nerozumí. Mm-hmm. No, ale to jsou takový, co to není normální. Podláš? Ne, ale třeba divadlo by, podláš, no. Mm-hmm. Podlášku jsme vyměnili. Podlášku. A já mám hned tendenci mluvit rusky, což bych nerad udělal. Jak bych vás neurazil. No, ale... Slovensky byste divadlo mohla hrát? Mohla asi, ne? Ale proč byste to dělali, že hrajete Budapešť? Mohla. Tohle. Mosty, prosím vás, výroda. Já mám jednu špatnou maďarskou zkušenost. Jaj, ano. To je Ungária, ten rychlík. Ano. Jako výborný rychlík, má jediný starý vagóny, ještě takový ty úplně krásný. A výborný guláš má, ale ten guláš stojí asi 12 euro. A když řeknete 12 euro, tak začne mluvit maďarsky ten vrchní v tom vlaku. Jezdí to z Hamburku do Budapešti, myslím. Mm-hmm. Já jsem tím několikrát jel. Výborný jídlo, ale šíleně drahý. Mm-hmm. Je Budapešti taky tak draho? Nie, já si nemyslím. A ani eura nemají, bohužel, takže... My taky nemáme eura. No tak něco společné, ne? Moďoro. Prepáčte. Tak jste z prostředí, kde moc randy není, co? No Budapešť, víte. Budapešť, no. Hele, tak horom. Három? Tak tam je hár, to je jako no, harem, ale víte, to je pěkně, tak proč? Három, moďoro. Moďoru. Moďoro? Moďoru. Já jsem řekl moďoro. Dobře, no teraz to bylo... Teraz három, moďoro. Homu bipökinek. A tohle neplatí. Nechajme to. Zmeňme ne, tému. Ne. A to je Popelka? Popelka. Homu bipöke. Homu bipöke. Ne, vy jste to říkala jinak.
Já jsem si neuměl představit dědečka, jak se jeden Čech vás to naučil. To vás naučil nádherně. A kdy vás to učil? Boli jsme v Košiciach a tam jsme... čo je to? Žúri. Porota. Porota? Žúri jako? Aha. Aha, já myslím, to je něco maďarského. Pozerali jsme filmy a tam byl on režisér. On byl režisér. Hmm? A on vás učil tohle? Ano. Večer na pokoji 330 stříbrných křepelek letělo přes... 300. No na to já vás nemůžu učit. Nemusím. No já jsem se to zatím s nikým neučil ještě. Hmm. Ale není to pro mě takový problém to říct. No a teďko ještě k tomu skleněnému pokoji. Tak měla jste radost té role, ne? Ano. Teď bude premiéra. Ano. Mala by som vtedy ešte väčšiu radosť, keď by som to mohla hrať s mojím partnerom, akože s Klásom Bengom, lebo viete, tuto sme videli, že on na mňa kúka, ja som tam za stromom, ano. Ale ja som to hrala s režisérovou rukou. Viete? Jo, tak, že tam pozerala nebylo, som tak vášnivo na režisérovú ruku, lebo... Áno, to je filmová. Áno, lebo zatiaľ... Ale nie, lebo v Európe to nie je zvyklé. Ja si myslím, že je to iba... Je to také americké, aby druhý prostě herec išiel si pospinkať, alebo neviem, no, niečo také. Ja viem, a to sa človek ako zamilovanie a zasnenie dívá do ruky. Áno, áno. No, a pak ten režisér řekne zamilovanie. Áno. A udelá takhle. Tak. No. No to je, tak je pravda, že někdy to dodržujú a ty herci tam chodí, ale ono to taky závisí na tý kolegialitě mezi těma hercema, že jo? Ale my jsme to chceli obidvaja hrát so sebou, jo. Ale režisér chcel, aby jsme prostě... Byli oddělení. Nie, ale aby jsme mali pokoj od seba, asi nevím. On vám něčem bránil? Ne? Ale my musíme o tom hovorit už. Proč mě to začalo zajímat? Dokonce hned po oříšcích je to druhý nejzajímavější. A co je mu je do toho režisérovi, jako? Nevím. Co je, jak jste měli říct? Jak se řekne vypadni maďarsky? Huzalindam. Huzalindam? Huzalinnan. Huzalina? Huzalinnan. Huzalinnan. Huzalinnan? To je dlouhý na vypadni. Huzalinnan. Není? Není? Hmm. Mohl byste říct, co se z toho pořizuje, tak vesměs asi ty pomůcky. Ty pomůcky nebo pomoc pacientům. Asistenční služba a fyzioterapie a vlastně všechno komplexní léčba. A když bude dostatek pomůcek, tak prostě ten pacient nebo spíš ty, co se o ně starají, tak zavolají a druhý den to mají. To je takový můj sen. Jo. Aby to se to naplnilo. A jelikož já sám mám velkou pomoc lidí kolem, tak cítím jako povinnost to jako pomoci tím ostatním pacientům. A dokud mám sily, tak udělám maximum. I proto jsem asi tady já. A jdu to všeho, co mi Elza připraví. Co vám Alza připraví? No tak podívejte, pravda je, že naděje je vždycky to, co nám zůstává. Předloha je tady pan Hawking, že jo? A vy vlastně máte svoji zkušenost s tou prací, s vůlí a tak dále, no tak... To je tady Klára, kdyby si myslela, že neodpálí přesně, tak nikdy nebude tak dobrá a nedá. Hole in one. Šestka to trvá na jeden. To znáte líp než já, ten gol. No, tak vy jste byl u sportu, že jo? Ano, ano. Takže to je klár, šest hole in one? Jsme si povídali vzadu. Aha, tak a to je šest ran na jednou, nebo co? Ne. To je na poprvý do jamky. A proč se tomu říká šest? Jakože jich mám už šest. Ona už šestkrát trfala do díry.
Tak si to pak dopovíte zase. No ale to je neuvěřitelný, protože já znám hodně golfistů. Jo, jestli... no tak vy jste s nima pracoval jako fyzioterapeut. Ano, a já na jogu hodně ke mně chodili. A vlastně znám jenom jednoho z velkého množství golfistů. Teď to trefil akorát šestkrát. To nechápu. No, tak vy z toho sportu znáte všechno. Já měl štěstí, že s tím futsalem jsme procestovali celý svět. No, vy jste jezdil s reprezentací, že jo? A to bylo perfektní. A pak jste přešel k fotbalu dokonce s Jarolímem. To byl takový vrchol. Vrchol. A to jsem toužil, když jsem začal masírovat, tak se jednou stát masérem fotbalové reprezentace. Mezitím jsem se střihnul ten futsal, který mi dal moc a jsme rodina. A 10 let jsme tam strávili. I oni se o mě starají nadmíru. A pak najednou přišel ten nabídka fotbalu. A mohl jsem to ochutnat. A to bylo něco, protože jsem se mohl setkat s realizačním týmem těch lidí, co se starají o ty sportovce. A to byla naprostá špička v oboru. No jo, o fyzioterapeuti, doktoři, technik, video, kuchař. To byla parta, to byla nádherný zažít. Prostě poznat hráče. Hmm. A myslím si, že ty hráči, až teďka tam není žádná hvězda, tak mají na to udělat úspěch. A to, co vytvořil pan Jalovín, tak já mám všechny trenéry reprezentace rád, protože jsem fanda českého fotbalu, tak je nemůžu kritizovat. A je pravdou, že jo, tam, kde se stala možná nějaká chyba, tak teďka se navázal a odstranil, takže ty budem úspěšný. Teď to půjde nahoru? Ale bez toho předtím by to taky nešlo. Ne, bez toho, co bylo předtím. Ano, jo. No. No tak ano. Má vždycky návaznost. To se tak často říká, že se musí jít dolů, aby se mohlo jít nahoru, no. A bez sportu to tak chodí. No. Mám takový názor, proč byl neúspěch, protože rozhodně to nebylo v taktice a takových věcech. Ale myslím si, že se to stane každému trenérovi jednou za jeho kariéru. Že přestane komunikovat s hráči a hlavně s těma, co nehrajou. Aha. To, aby věděli, proč nehrajou a měli motivaci hrát. Aha. A to se stalo a děje se to furt teď i v jednom pražském klubu. A vy fandíte komu? Kterýmu klubu? Pražský? Já jsem reprezentační masér. Reprezentační masér. Takže vypadá. Mám rád všechny kluby a hráče tam. A vidím s tím fotbalem to dobře, protože na sportě sportovním řítilem je Tomáš Rosický. Mimo jiné skvělý jogín. Jogín? Ano. Jo. A zase ve Slavii Honza Nezman. Slepicí Štěpán Vachouček. To je prostě super. No a vy jste se Joze věnoval taky dlouho, že jo? Jo, ano. To bylo tak teď už 15 let. 15 let. To je teď velká móda, jo. Jo. Že jo? Je to velká móda a myslím si, že je to dobrá cesta pro sklidnění. Ano, proto možná to lidi tak potřebují. Ano. Že jo? A mě, ale protože jsem ji učil, a tak mě nebylo lidem radit, co mají dělat. Mm-hmm. A protože to teď je hodně. To se teď dělá, tak? Všichni vidí, jak se to má nejlíp dělat. Aha. Ve všech oborech, na všechno je kurz. Takže je to složitý. Je to složitý? Ano. A tak jsem vždycky zdůraznil, že všechno, co řeknu, je můj pohled. Ale vy máte dobrý pohled. To nevím. Buďte si jistý.